Dobrý den. Jak se jmenujete? Michaela Vejvodová a přišla jsem vám zaspívat písničku Frozen. V češtině nebo v angličtině? Budu to zpívat, prosím pěkně, ve 20 jazycích. Što stále sílen má úloje. Nol ver vival, nol va virtu, en nol ver mero mai più. Te mandero, ta you don't care, silent. Ty tvoji si zrejme stiahli normálne kompletnú jazykovú podporu. To malo byť didaktické. Áno, akože Bolková zmrzlina, nevieš, čo to je, nevieš, prečo to je, ale existuje to v ponuke. Ďakujeme za túto ponuku, nevyskúšaš, nevieš, nie je to nie. Za ten mimozemský nápad, áno. Áno, postupujete dál. Ďakujem, naschledanou. Je to tam! Je to tam! Víš, všichni si vybrali zemi. Oni věděli, kam letě.